Dobrý večer, milí přátelé. Chtěla bych vás přivítat tady na našem prostranství gymnázia Tomáše Garrigua Masaryka v Litvínově při takové předvánoční akci celorepublikové Česko zpívá koledy. Tato akce, jestli jste zaznamenali, probíhá ve spoustě městech a místech naší republiky a přesně v 6 hodin se rozezní všechny koledy, které jsme si na tom internetu, všichni ty zúčastnění, tak ty koledy, na kterých jsme se domluvili, tak se nám rozezní. Takže máme zhruba asi ještě 2 minuty, ale to vůbec nevadí, když pan ředitel bude mluvit díl, ale 2 minuty máme a já zvu pana ředitele, aby k nám promluvil. Děkuji paní učitelce Mušmalerové. Dobrý večer, dámy a pánové, v této adventní atmosféře. Jsme opravdu rádi, že jste tady to naše náměstíčko zaplnili v takovém hojném počtu. Skutečně za chvíli odstartuje Česko zpívá koledy. Věřím, že celou řadu těch koled budete znát a přidáte se tak, že tady v tom atriu gymnázia to bude skutečně znít nahoru až ke hvězdám. Každopádně chceme touto účastí a setkáním s vámi umocnit to čekání na Vánoce, na Ježíška, na tu pohodu, která vstoupí do vašich rodin. Jsme strašně rádi, že jste přišli. Já držím palce našemu sboru gymnázia pod vedením paní učitelky Jarky Hušpalerové. Je to takové, řekl bych, premiérové představení pod čirým nebem. Pravda, počasí jsme si na to nevybrali, ale určitě pak třeba na Majálesu v květnu to bude ještě o něco lepší. Každopádně máme pro vás občerstvení, něco málo laskovin vánočních, štola je tady, buštíky z grilu. Prosím, vytvořte nejen navenek, ale i uvnitř tu krásnou atmosféru v sobě. Pokud tady s námi, až dospíváme koledy z projektu Česko zpívá koledy, tak náš sbor bude pokračovat ještě svým vlastním vystoupením, takže nemáte důvod k tomu, abyste odcházeli. Prosím, zůstaňte, zastavte se, přeju vašim duším a srdcím klid a přeji vám za sebe i za celé gymnázium v Litvínově nádherné, spokojené Vánoce, do nového roku 2015 hodně zdraví, pohody a všech splněných přání a ať vám všem svítí šťastná hvězda. Příjemnou zábavu. Takže to máme přesně na vteřinu, máme 6 hodin, můžeme začít. No, protože jsme tak víš se, tak mi to dají Thank you.
Jsi zmrzlej, viď? Vůbec není vidět, když to natáčím. Koukej. Já to neumím nastavit. Když to asi ani nejde. Haleluja, jo. No to je jediný nejde.
Vánoční přání. Hlava už je sní, jedem na saní, křičí konec ní, jenom táta s tím, kouká na syna, uši napíná, to slyší rodička, na co vzpomíná. Rodičky, kdo pak mám na vás, kašpárek maličký, nebo děta mráz. Rodičky, co to zvoní mní, maminčiny písničky, Vánoce a sní. Rozezvoňte svět, těm, co už jsou naspělí, ať je znova věk. Pojďte z hladinča, stačí chvilinka, vzpomínka jak rodička, srdce zacvítá. Rodičky, pak mám na vás, kašpárek maličký, nebo děta mráz. Rodičky, co to zvoní mní, maminčiny písničky, Vánoce a smích. A to ještě bude. Ale dáme vždycky nějaký koncerty, já bych chtěla nám mikrofon. Tak, já jsem hrozně ráda, že jste se tady sešli v takovém počtu a doufám, že teda v tom mrazivém počasí, já si teda myslím, že je hezky, jo, ale v tom mrazivém počasí jste si to užili, ještě si to určitě užijete. Přeju vám všem hrozně moc hezké Vánoce, svátky, Vůbec není slyšet ta kytara. šťastný nový rok a šťastný celý váš život. Nashledanou. Jenom kontroluju. Ingrid